Takže čau lidi, my vás vítám druhý takový informační o tomhletom kanále. Pozdrav. Čau. A toto je Netopír, já jsem Lucas Games. Budeme časem natáčet nějaké hry, ne hned, možná teďka natočíme Battlefield 4. No, tak to už se něco prozradil. Takže já, Lucas Games, budu nejspíš natáčet Minecraft, to znáte všichni, a Battlefield 4, což to většina hráčů hejtuje. Že? No, a to pro začátek na nic víc si moc ani nechci troufnout navíc, he? Mám tady ještě nějaký hry, jsem si to kouknout do mysoušky. No, mám tu i Call of Duty Adventure Warfare, ale to mi nejde. No tak teďka, ten Netopíra. No, já budu natáčet z Lucas Games Battlefield 4, budeme natáčet Splinter Cella ještě a asi si budu natáčet i Minecraft. Jo, a ještě jedna věc. Toho Splinter Cella si koupím až někdy později, protože já jsem si teďka vzpomněl na jednu hru Titanfall a tu budu natáčet to teďka dostanu ke svému svátku. Jo, tu Splinter Cella koupím časem za své peníze, jo. Takže to by možná mohlo být tuto informačku základní všechno, tak my se s vámi loučíme a čau.